Strana 12, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Co pak máme počítat? Vypočítejte, kolik sekund má nepřestupný kalendářní rok. Přestupný kalendářní rok trvají letní prázdninové měsíce. Tak tady musíme udělat nějaké přípravné výpočty. Kolik sekund? No já s téma sekundama začnu od začátku. Kolik sekund ne, má kalendářní rok, ale jedna minuta. Jedna minuta, to, je, to se rovná 60 sekund. Tak, co je vyšší? Jedna hodina. Jedna hodina, no to si přesně nepamatuju, kolik má sekund. Tak já se na to dostanu přes minuty. To se rovná 60 minut a teďka, když je jedna minuta 60 sekund, takže to je 60 minut po 60 sekundách, takže to je 60 krát 66, krát 6, 36 a dvě nuly. 3600 sekund rovná se 3600 sekund. Tak, to jsem na hodině. A já bych potřeboval, abych se mě dobře počítali ty roky, aspoň den. Jeden den, ten má 24 hodin. A teďka vím, že jedna hodina má 3600 sekund, takže 24 hodin po 3600 sekundách. No, tak to z hlavy nedám. Takže 3600 x 24 podtrhávat budeme pořádně, čili rovným pravítkem. Tak, ještě pravítko budu potřebovat, tak si ho dám nahoru

jsou nějaký ošklivý nuly. Tak, ty nuly ještě jednou. Ty se mě nepovedly. Ať to trošku vypadá. 0. 0, 4, 6, 8. Takže 86 400 sekund. A to je docela důležité. Takže já už vím za jeden den, kolik. Kolik to je sekund? No, a teďka já jsem dělal takové přípravné výpočty, a teď nechám počítat vás. Nepřestupný, přestupný rok letní prázdniny. Přerušte si video a vypočítejte. Máte? No, ono to chtělo vědět, kolik má takový nepřestupný kalendářní rok dní, že jo? Kolik? 365. Přestupný má o jeden den více, 366. No a co ty letní prázdniny? Které to jsou měsíce? Červené červen a mají oba dva. Ano, 31 dní, takže 2 x 31 rovná se 62. Tak, a když jste těmito čísly vynásobili 86 400, tak jste dostali. Tak jste dostali. Nepřestupný rok 31 536 000 sekund. Přestupný rok 31 622 400 622 000. 400 sekund, no a prázdniny trvají 5 356 800 sekund. Máte? Tak to jsem rád, tak jste si zase trošku více procvičili písemné násobení.